Briketa, do které větrné mlýny narvaly 126 ostravských básníků, ale v Ostravě žije minimálně 1260 básníků, možná 4530 básníků. Všichni píšou a na ostravské sajtně 3. července se představí aspoň 30 nebo 40 z nich. Máme tady některé zástupce, tak co, hoši poetové, s čím se rvete ve své tvorbě? Co péro, co počítače, co Petr Bezruč? No hlavně ta debilní pořád představa, že poezie až potom. Když se nažereš, rozložíš, tak až potom můžeš dělat také blbosti, jako jsou básně. A čeho větší představa? To je představa marxistů, to je jako přijde. ten průměr stál najednou kvalitou, jo, a ten povl pod tím je tím trpělý. Tož kurva vyžvaníte, vole, jak nějací politici, vole, tady fakt kurva s váma, no, vidíš, to se to s nemám televizi stalo, doma nic, to přesto. Neuznaní básnic. Vidíš, kam se dostala, dostala poezie, ještě v době. Furt to říkám. Z neuznaných básnicí, to je horší než... Furt vykřikuju, neuznaných básníků. Jako furt vykřikuju, že na univerzitě... Nebudeme žvanit o politice, ale budeme žvanit o penězích. Roman, ještě nám tady Roman zjistí. To není názor, když ty keci sedou, já si vyprolahávám. Keci sedou, vole, vojecké. Já bych se šel na cigo, přístup poety. Jo, my půjdeme na cigo, chlapi. Ale... Necháme tu přelídku tam. Oni se krysy opouštějí, loď, krysy opouštějí. A my musíme koupat. Co Co je, no? Cigarety, když má básník na cigarety, tak to není zase tak špatná doba. Já se učím a pořád. Jarné je dobrý básník. Garner neměl ani na kus. Jarné je dobrý básník, protože píše dobré verše, píše dobré povídky a ještě umí výborný guláš. A Ivan Motýl, ten umí taky velmi dobrý guláš. A Bigos umí. A řecké speciality umí. To znamená to, když si ten guláš naučím, že mi to hodně pomůže literárně? Nový pohled na svět. Že mi to nikdo neřekl. Kuba Chodák umí taky výborně guláš. My vlastně všichni umíme dobře vařit guláš. Já jsem nějaký se to neumím napsat. Tak já taky jdu. My vlastně spíš vaříme. My vaříme a občas si napíšeme, když jako máme chvilku, než ale jednou jsem, voda. Jednou se mi opravdu povede. Napíšeme si se. No, to je právě ten boj, jo, s tím. Jednou se povede, jednou se nepovede. A já jsem no a už jsme z toho s Pavlem nastavili dost. Jdeme na guláš. Až si zvaní. Já jdu kraje s cibuli. Nejte na guláš náhodou. Já si jdu taky poplakat nad tím, jak je to blbý, když nám a kopem všechny do prdele. To je jako Zdeněk Štěpánek v té, v tom císaru pekař, pekařů císař. Ne, už jim všechno píchnu. Jo, to je ten výborná role, to bych se mi taky dobře hrál.